Velevážení neplatící diváci, vítejte u dalšího dílu Ružička Vořechovský na Twitteru. I dnes uh, vás zdravíme naším osobitým pozdravem a vítáme vás u dalšího dílu americké série, kdy se budeme jedovat tématu, které je uh, Danovi bližší. Než... Padají akcie, mě padají akcie. Padají akcie, oh, rychle padají akcie, protože se budeme bavit o trzích, o americké ekonomice a o tom, jak současný stav nebo predikce na příští dva měsíce ovlivní, Amer a predikce americké ekonomiky, jak ovlivní nadcházející americké volby, které nás čekají 5. listopadu. Tak, my máme za sebou poměrně turbulentní období. na Letadlo, letadlo, let, letadlo letí nahoru a dolů. Nejenom na amerických akciových trzích, kde jsme viděli poměrně razantní poměrně propad na, na těch hlavních indexech. To bylo, to bylo přes 10 na těch amerických. V Japonsku to bylo dokonce ještě mnohem víc, tam jsme viděli pokles za jeden jediný den nám Nikkei 225 klesl o, o 10%. tady dokonce máme. Ty ho tady máš dokonce, ano. Jo. Tady je vidět Nasdaq, ano. Nasdaq přes 10%. Uh, to je jedno. Uh, nicméně uh, nic se nejí tak horké, jako se to uvaří. Že? A nic není starší, jak včerejší zprávy a včerejší hysterie. Tak, tak doufám, že jste nikdo neprodával. Nikdo neprodával, všichni nakupovali. Uh, otázkou je, jestli nakupoval i americký volič. To je pravda, protože zatímco na, na, na trzích po stresu 5. srpna se začaly věci dávat zpátky dokupy, a všichni už vyhlížejí, kdy uh, Jerome Powell a Fed to konečně sníží, ty sazby budou muset, což uh, se už očekává pod, podle. Mého lajského názoru, už je to zaprecované i v tom návratu, že prostě už ten trh očekává, trhy očekávají, že zase vypadou dolů. Ne, my si tam ten graf máme, ale myslím, že ne. Tahle ta věc je vlastně zaceněná už několik měsíců, ale stále vlastně čekáme. A z hlediska. Demokratů to není úplně šťastné, protože oni by samozřejmě potřebovali, aby ty sazby byly sníženy už na jaře, ano. aby to mělo už nějaký efekt, protože teďka, když, když se sníží sazby, tak to ten efekt žádný mít nebude ve skrze. Takže ty, ty ve chvíli, kdy v zá, na zářijovém je, je zasedání monetární rady tak. se sníží sazby, tak to nebude mít dopad na volby. Je to pozdě, protože samozřejmě to se ne, nestačí promítnout reálně v ekonomice. Ta prodleva je tam minimálně 6 měsíců, aby se vůbec něco začalo dít. Samozřejmě akciové trhy to může uklidnit, ale nemusí. Záleží v jakém rozpoření položení uh, uh, jsou obchodníci. Uh, teďka ta volatilita zůstává vysoká, navzdory tomu, že jsme se vrátili velmi rychle v podstatě tam, kde jsme byli před tím prudkým propadem, ne úplně k tomu vrcholu z, z července, ale před tím propadem, teď v srpnu. A do jisté míry tam na grafu vidíme křížek a hrobeček. Ano, což možná je vzkaz pro některé velmi ukvapené, kteří prodávali, když to bylo nízko, a teď dokupují zpět, když jsme o 10% zase. To je ten správný přístup. Prosím vás prodávat, když je to nízko a kupovat, ale, když je to vysoko. Děkujeme. Tak prosím vás, nedělejte. Někteří to ocení, děkujeme. pan Vozechovský tady ten si mne ruce, ale nedělejte to. Tak, ano. Takže vola ta nám zůstává stále vysoká, protože ta nervozita jako ne, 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 zatím nepominula zcela, byť samozřejmě se to velmi sklidnilo. Ale ta situace celkově je hodně nejasná, byť makrodata, vlastně, která chodí, tak jsou poměrně příznivá. Uh, my natáčíme uh, v půlce srpna, včera nám přišly data, s, nebo především, nevím, uh, přišly data z americké uh, cenová data uh, inflace a to ukázala jasně ten směr, že FED bude v září snižovat. Uh, tohle si vyvíjí všechno dobře i růst. Růst vlastně americké ekonomiky je stál velmi robustní nad očekávání. A roste v zásadě všechno, takže zdálo by se, že vlastně není důvod, proč se bát ale zase tak jednoznačné to úplně není. Když se podíváme ještě na bondy, tak tam vidíme, že tady z toho to úplně není asi, asi patrné, ale je to trošku patrné, že tam nějaký stres, stres vidět je. Uh, tak k tomu máš něco říct, co bys chtěl jakože uh, vypíchnout o, ohledně té situace aktuální? Co by mohlo být tím spouštěcím faktorem, nebo co je vlastně to nejvíc, co, co trápí uh, nejenom obchodníky, ale i analytiky? Ale já si myslím, že to je hodně o psychologii, že vlastně je to takto trochu too good to be true. Uh, jsme, ten, ten, ten hospodářský a politický cyklus je přepolovaný, to jsme se bavili už minule. To za normální holosti, kdyby tady byl velký fiskál spent, tak on není možný. Uh, ne, netýká se to jenom americký volebal, kdo si pamatujete tři měsíce zpátky kampaně do britského parlamentu, e, 14 let vláda konzervativců, která byla extrémně fiskálně utržená z řetězu, a najednou ta nová vláda sociální demokracie Labour party, ať před volbama nebo povolá, byla velmi, velmi umírněná, protože prostě není z čeho brát. E, ty trhy pořád rostou. E, nejen v Americe, ale jakoby krize není zatím vidět, takže vlastně je to takové, že každého šimá v nose, co jako přijde dál a je to vidět i na nových datech McKinsey and Company, oni dělali celosvětový uh, průzkum, uh, respondenti z velkého biznisu od Japonska po Spojené státy, jak vidí lidé světovou ekonomiku a specificky americkou ekonomiku v příštích 12-18 měsících. No. A je vidět, že oproti předchozímu průzkumu, který byl v březnu, ta data dneska v lidských hlavách vlastně jsou daleko horší. To je zvláštní, jako velmi zvláštní, protože v zásadě se recese očekává minimálně dva roky. Ano. Vlastně soustavně. Byla by to nejočekávanější recese v historii, což nám samo o sobě vlastně napovídá, že spíš nebude. Ale ono opravdu, když se člověk podívá na ten obrázek, skládá si ty střípky, tak je to velice podivné. My jsme tu měli tu velmi vysokou inflaci. Měli jsme tu covid, že velmi zmatečné chování. V ekonomickém světě probíhají dalekosáhlé změny, protože za covidu samozřejmě vyplynulo že spolehat se na just-in-time business v mnoha ohledech není to nejchytřejší, nebo respektive covid nám ukázal, jaká jsou rizika, která jsou s tím spojená. Že ta rizika jsou opravdu nemalá. Covid vlastně způsobil, že ekonomika se doslova zadřela okamžitě, téměř téměř okamžitě. A bylo velmi obtížné, ten náběh byl velmi obtížný, protože samozřejmě máte tam různá, zejména v logistice, máte spoustu omezení, protože vy samozřejmě nemůžete z ničeho nic Dopravit zboží, které bylo doprovováno v rámci měsíců, tak za měsíc ho nedopravíte prostě najednou na to místo, kde ho chtějí. Hospodářský růst většiny zemí je velmi zvláštní. Amerika třeba roste velmi rychle, Čína, že u Číny se vlastně taky čeká, že skolabuje vlastně každým okamžikem, taky to vlastně nepřichází. Evropská unie se taky pořád drží vlastně zvláštně, hmm. ačkoliv neustále slyšíme nejrůznější zkazky o tom, jak se nedaří německé ekonomice, jak se nedaří francouzské ekonomice. O britské ekonomice byla řeč, taky vlastně přešla po na místě. Ale pořád je to pořád je to fakticky v takové situaci, že se nic moc neděje. Jako nezaměstnanost je nízká, inflace nám klesla zpátky tam, kde byla před covidem. Inflace, těm, co měla in, těm, co měla inflace vymazat uh, uh, úspory, tak už se to stalo. <laughs> ano, e, sociální bouze na ulicích nebyly, což je extrémně zajímavé. E, když se podíváme na... A, a to samozřejmě... Když se, dělá, když se dělají co, a měnové reformy, e, umazávají se nuly po velkých inflacích na bankovkách, tak to je vypadá to dramatičtěji, samozřejmě to je jiné, ale i tak je zajímavé, že především ve střední a východní Evropě, kde ta inflace byla ob obřího charakteru, tak se vlastně nic nestalo. A nevidím, nevidíme ani ve střední Evropě, ano, máme tady růst populistické politiky, ale že by tady vládl fašismus, taky nevidíme. Ano, my jsme ani neviděli, že by inovace způsobila nějaké dramatické změny v samotné ekonomice. Prostě se to jako přizpůsobilo všechno těm cenovým změnám a jde se dál. A když se podíváme, když si interpretujeme graf jakoby názor velkého biznesu, tak je zajímavé, když se páme na tu negativní část, tak e, nikdo nenerává centrální bankám. Tady vlastně oproti e, březnu. V březnu ano, malá část respondentů, ale větší než dnes. Věřila, že recesi způsobí centrální banky, protože drží sazby příliš dlouho vysoko. To kleslo. Kdežto to výrazně růstá. Názor, že bude-li recese, tak to bude zákaznický sentiment. Že zákazníci, masová populace přestane utácet. Což vždycky vyžaduje nějaké vysvětlení, proč by se najednou jako měli ano. začít uh, přestat utrácet ve Spojených státech. Uh, jsme jedno vysvětlení našli, protože Američané vlastně teď na jaře vyčerpali ty uh, covidové úspory, uh, které byly doznačné nebo nadbytečné, přebytečné. Které byly dány uh, tou podporou, kterou obdrželi od uh, takdejší administrativy. Takže přebytečné úspory jsou pryč. To by mohl být samozřejmě faktor, který povede k tomu, že začnou méně utrácet. Anebo to bude faktor, který způsobí to, že se začnou více zadlužovat, což při současných sazbách i samozřejmě může vyvolat problémy. Ty jsi zmínil úrokové sazby. To je faktor, který nepochybně hraje svou roli, protože nám díky inflaci, díky tomu, že klesla inflace takhle rychle, tak nám poměrně zase dramaticky narostly ty reálné úrokové sazby, což je to, co je důležité, nikoli fenomenální, protože ty vlastně, navzdory tomu, že centrální banky zvyšovaly ty sazby, tak vzhledem k té vysoké inflaci byly stále záporné. Jedna věc je názor velkého biznesu. Jedna věc, druhá věc je názor světového biznesu, třetí věc je názor velevážených ekonomů. Ale jestliže jsme dnes dva měsíce před volbami, tak důležité je, co si myslí volič. A volič si toho mnohodobého nemyslí. A to bychom vlastně mohli spojit s tím předchozím grafem, proč na tom průzkumu uh, biznisového veřejného mínění, uh, na, na co přišla McKinsey, že prostě americký volič říká, jo, nemám se úplně dobře není to pozitivní a ten hlavně výhled není pozitivní. My jsme zmínili v tom předchozím díle, že pro Američany podle průzkumu je inflace tím nejpalčivějším problémem, který řeší, takže uh, v Americe skutečně inflace zasáhla uh, peněženky velmi významně, oni to pocítili a hlavně to do dodnes. Prostě najednou se vám skokově zvýší ceny o 20-30%, uh, v některých případech třeba o 50% i o 100%, klidně spousta věcí je najednou prostě dražší dvakrát tolik, Uh, ale ty příjmy vám samozřejmě tolik nevzrostly v tom období. Minimálně určité části uh, společnosti. Jo, ono Záleží samozřejmě, v jakém sektoru uh, pracujete. Ale uh, nevím, nemám přesně data, takže nevím, jak, jaké, jak velké části společnosti se to týká ale zřejmě poměrně velké <laughs> k těm průzkumům. Uh, je, je pro Kamalu velmi palčivý problém pro Donalda. Pokud udrží nervy na úzdě a jeho myšlenka bude mít nějaký, nějaký abych to řekl, podnět přísudek a začátek a konec věty, což u něj není jednoduché, ale pro ně je velmi pozitivní, že dnes, na konci léta 2024, 70 Američanů vidí americkou ekonomiku negativně, černě, pouze 23-25 pozitivně. A stejně, což je pro Kamalu ještě horší, 50 Američanů vidí, Joe Bidena jako důvod, proč se mají finančně hůře, to je spojenost s těou inflací, o které jsem mluvil, a pouze 20% lidí má pocit, že Biden jim pomohl. Takže to je, to jsou, to jsou čísla, která by měla být vlastně středobodem kampaně Donalda Trumpa republikánské hmm. strany. Určitě. Trump se tím vlastně ani ne, ne netají, ale dokonce ekonomiku má a vždycky měl vlastně jako jedno z těch hlavních témat. A já úplně ho slyším, jak bude říkat, že on by covid zvládl líp, on by líp zvládl inflace, za ní by nebyla inflace. On by lépe zvládl vytváření pracovních míst, protože jeho v centru vlastně jeho ekonomické a hospodářské politiky jsou daleko razantnější protekcionistická opatření proti Číně. On se chce fakticky odstřihnout od Číny a má tu představu, že právě by, vrát, že by se do americké ekonomiky vrátila ta pracovní místa, která jim v úvozovkách ukradli ne? někdy v minulosti. A, takže tohle budou určitě ta hlavní témata, která on bude vytahovat ve své kampani a může se, může se opřít o průzkumy a může se opřít o, o ten negativní názor voličů na druhou stranu, ono to možná nebude, nebude, až, tak, až tak horké, protože samozřejmě spousta těch voličů ho nebude volit už jenom z principu, že? Protože řada těch voličů samozřejmě volila demokraty a pro ně Trump, ať bude říkat cokoliv, tak vlastně nepřijatelný. Na rozdíl od té první kampaně Donald Trumpa 8 let zpátky, my vlastně nevidíme dneska žádný jeho ekonomický tým. A spekuluje se, Jamie Dimon, šéf JP Morgan, že by mohl být potenciálně příštím ministrem financí. On to nevyloučil. Hodně velký vliv mají vlastně dneska businessmeni, lomeno rodinní příslušníci. Oba jeho synové, jeho zeď Jared Kushner, Rick Grenell, potenciální minister zahraničí. To znamená, to jsou businessmeni on, on their own, který, kteří nějakým způsobem utvářejí názor Donalda Trumpa na ekonomiku. Jedna věc je, že Donald Trump je protekcionista, a jeho viceprezidentský kandidát J.D. Vance je protekcionista na steroidech. To je jedna. Ale všichni ti lidi, o kterých jsem teď, které jsem teď jmenoval, mají peníze za hranicemi. Nebo mají investory za hranicemi. Uh, celá Trumpova rodina je zafinancovaná především saudskými, nebo obecně blízkovýchodními penězi v těch fondech. Uh, ať už to jsou suverénní fondy ze Saudské Arábie, nebo z Abu Dhabi, nebo z Dubaje. To znamená to provázanost, to znamená ekonomický zájem rodiny Trumpových Není na tom zavřít Spojené státy. Takže jedna věc je, co se bude říkat ve volbách, jedna věc, co se bude dělat. Když bude Donald Trump prezidentem, tak si myslím zostření obchodní války s Čínou, okopávání kotníků s Evropskou uní včetně samozřejmě důraz na kupujte americké zbraně 2% HDP na NATO, nebudeme za vás platit vaši bezpečnost, všechno tohle. Poslední jsou samozřejmě střety ohledně Big Techu a toho, co v Americe je dneska, hlavně pro republikánské voliče, důležité svoboda slova, to znamená, že Thierry Breton, Ursula von der Leyen, Margaret Stager útočí na Elon Musk, útočí na Big Tech, tak to bude součástí té debaty pokud bude trumpovská administrativa v Evropskou unii. Očekávám naopak liberalizaci třeba blízkovýchodní investoři. Já myslím, že tam nebude problém. Očekávám větší ekonomickou aktivitu v Africe. E, I v Latinské Americe s výjimkou Mexika. Protože Mexiko... Mexiko... Bude mít, nebude mít lehký život za tam jde o imigraci jižní hranici, jde o fentanyl, jde prostě o to, že dneska Čín, Čína dováží do Ameriky přes třetí zemi, přes Mexiko, tak tam si myslím, že bude komplikované, ale reálně nevíme, nevíme, co tam bude dělat. Tohle je samozřejmě strašně zajímavý, protože Joe Biden Vlastně není v tom tomu, nebo nebyl ta jeho politika nebyla až zase tak odlišná od toho, co dělal Donald Trump, to znamená zejména ve vztahu k Číně. E, Donald Trump by to zostřil, s tím souhlasím, e, protože Mexičani berou Američanům práci pochopitelně. E, hnedka začínání, e, to jsou ty druhé. Ale co je zajímavé, tak e, vývoj obchodní bilance Spojených států s Čínou ukazuje to, že e, slova jsou jedna věc a skutky jsou věc druhá, protože se ukazuje, že dovozy z Číny letos opět rostou, takže ono skutečně a to ještě vlastně jsou oficiální dovozy. To jo, to, to vůbec vlastně pomíjíme ve statistikách, jsou skryté ty ty dovozy, ty z které z nejsou zemí, ano. vidět. Ano, ty z těch třetích zemí. Takže ve skrze tady je rétorika velmi silná protičínská my s Čínou nechceme obchodovat, podívejte se ale na data, která ukazují něco jiného. Jo, takže není to, není to, zdaleka tak jednoduché. Administrat, Bidenou administrativa přijala samozřejmě ten několik zákonů, které chrání, nebo se snaží chránit americkou ekonomiku před čínskými výrobky. Především to především Chips Act. Chips Act to je jedna věc, ano přesně tak. Druhá jsou, jsou tarify na čínská auta, fakticky, která se tam momentálně nemohou prodávat. Proč je 100% je 100%? Ano, to prostě nejde. Trump by to rovnou zakázal, i když pro něj jsou cla vlastně tou tím největším nástrojem, nejmocnějším nástrojem, který by se dal použít. Takže za mě ta Trumpova nevyspytatelnost se tady může ukázat opět v celé své kráse, že on může tvrdit, jak, jak přiostří. Ale řekl bych, že to přiostření nebude ani zdaleka tak ostré, jak on si představuje. A strašně záleží právě na tom, jakými lidmi on se obklopí ještě. Protože na tom bude záviset pochopitelně to, jak se budou vyvíjet ty obchodní vztahy. Já si třeba dokážu představit, že vztahy s Čínou se můžou poměrně velmi radikálně změnit, pokud tam přijde někdo, jako Jamie Dimon třeba, Který protože, tam má... protože ten v Číně má zainvestováno, ne, že ne? A ten by si přál, aby ty vztahy, vztahy byly daleko lepší, než jsou. A myslím si, že i Čína je ochotná udělat nějaké ústupky. Nemyslím si, že je to dané až tak, až tak ostře, jak se to prezentuje. Takže v této poloze, když bychom ještě se vrátili k tomu, jak to vlastně vnímá Kamala Harrisová, tak ta vlastně chce pokračovat v tom, co dělal Biden. Takže tam bychom asi neviděli nějaké větší změny s tím, že možná si dokážeme představit větší zaměření z, jejího, z její strany na na tu zelenou ekonomiku, řekněme, to znamená na ta odvětví, která jsou spojena se zelenější elektřinou a tak dále. V tomhle Biden sice byl pro, ale ne až tak úplně, bylo to takové vlažné hodně, takže ona by to asi podporovala víc. Ale zase, když se podíváme tady zase na její, nebo... Je... Jejich myšleno demokratický, demok demokratická strana, jejich tracker pro posledních čtyři let, tak ten americký green deal je výrazně jiný než ten evropský. Není byrokratický, není zátěžový. Inflation reduction Act, je, Já se op opakuji i v našem podcastu, já si myslím, že to je vynikající uh, legislativní akt, který pomáhá vlastně tomu, co miluje i Donald Trump America first, protože. Pro i evropské a azijské firmy je dobré dneska investovat přímo ve Spojených státech. To znamená, paradoxně si myslím, že Kamala, jakožto prezidentka, bude znamenat stabilní, další, navazující, postupné utahování šroubu směrem k Číně. Pokud bude Donald Trump, nevíme. Tak, nevíme. Ano, tak. Myslím, že nevíme. J.D. Vance je v tomhle víc koherentní, ale zatímco bude-li bude vládnout tandem Kamala-Tim tam, tak Tim Voltz bude hrát nějakou roli. Nemyslím si, že se Trump bude ohlížet na názory J.D. Hovence, byť ten bude viceprezident a jeho senové Eric a Don Trumpovi nebudou nic. Možná budou. Uh, je potřeba si říct ve chvíli, kdy dneska se křičí, že Trumpovci jsou parta nepotistů, nepotismus, uh, zaměstnávání svých příbuzných. Uh, nej, největší S.O. v tomhle byl John Fitzgerald Kennedy. Nesmíme zapomenout, že demokraté tohle přinesli do amerických voleb a i dnes a, demokraté mají spoustu pozic pro přátelé a známé. Každopádně, ať jsme pozitivní, i když. Jsme negativní. I, no, i když je jedno, co je pravda, protože m, truth is in the eye of beholder. A, každopádně, američan, i ten chudší, se má lépe, než se měl. Koupí si toho víc. Je potřeba říct, že reálné platy reálné platy očištěné o inflaci rostou za posledních 5-6 let o 9-10%. To znamená, američani, američani se mají lépe, nakoupí si víc. Bylo to ovšem lepší. Jo? Je třeba říct, že ta inflace skutečně z toho ukousla a právě to je ten To je ten A navíc, ne, navíc i když inflace jako celkově, zaměstnanost a nezaměstnanost celkově klesla výrazně, byl tam ten spaj, který je způsobený velmi liberálními americkými pracovními zákony, to znamená, ve chvíli, kdy se nedaří, tak lidé jdou z práce velmi rychle, ale o to rychleji ta ekonomika se nastartuje. Takže to jsou pozitivní data, ale ne všichni se mají dobře. Ano. Přesně tak. E, jenom ještě obecně k té nezaměstnanosti, protože e, my tohle vidíme, nebo to je fenomén celosvětový, že nezaměstnanost je v zásadě napříč celým světem, samozřejmě s výjimkou těch zemí, kde to opravdu nefunguje, ten systém. Tak je velmi nízká, je rekordně nízká a nic moc s tím neudělal ani COVID. Byť tam byly ty, ty, ty prudké nárůsty, tak se to velmi rychle vrátilo zpátky, právě s tím, jak zase naběhla ekonomika zpátky. A to je, myslím si, jeden z těch jako klíčových. Je to jedna z těch zajímavostí, vlastně, kterou vidíme, že navzdory tomu, že ekonomika je, řekněme, nebo podle mnoha ukazatelů se zdá, že ta ekonomika je přehrátá. Ale ve skutečnosti vlastně není. E, na, u, u nezaměstnanosti je to dáno především tím, že zjišťujeme, že nám vlastně chybí pracovní místa. Ono to vlastně je i ten důvod, proč mm, tam rostou, proč nám tak vzrostly, nebo proč se tak udržely ty reálné příjmy, že vlastně nikdo si nemůže moc dovolit tlačit na, na mzdy. Takže zaměstnavatelé prostě jsou nuceni e, platit ty mzdy, zvyšovat je. Je to opravdu zajímavý fenomén té současnosti a ukazuje to, že nikdy dopředu nevíme, jak ten, jaký ten vývoj bude. Každopádně jsou dvě voličské skupiny, důležité voličské skupiny, které na tom nejsou lépe za vlády Joe Bidena, než byly předtím. Je i první skupina, jsou obecně bílí muži. Kdybych řekl bílí muži, ať už mladí nebo staří, ať už vzdělaní nebo méně vzdělaní, tak ti na tom dobře nejsou. A pak vlastně lidé práce, bych to tak nazval. Lidé z uh, lidé... Pracovní třída. Pracovní třída, tak nazvíme. Protože ty, ta práce není, a je jedno, na koho to svedeme. Jestli to svedeme na to, že se prostě obecně mění struktura americké ekonomiky, což je přirozené, je potřeba rekvalifikovat pracovní třídu, nebo to svedeme na to, že Mexikáni a Číňané nám berou práci, nebo zlá Evropská unie nám bere práci, nebo Ukrajinci nám berou uh, peníze, protože pak nem, my posíláme peníze Ukrajincům, ale nemáme na to investovat ve Spojených státy. Každopádně tohle bude z část debaty v těch volbách. Určitě, tohle bude velká, jako velký trumf, vlastně, který se vytáhnout Trump. Uh, byť jak už ty jsi mluvil o tom, tak Bidenova administrativa, potažmo ta administrativa, která přijde případně uh, v, to, v, tom, uh, v, te, v tom současném složení, tak uh, ta nepochybně se bude snažit o to uh, znovu nastartovat, řekněme, ten, tuto výrobní ekonomiku, ale já se bám, že to nebude zdaleka tak jednoduché. Oni buď to budou muset... Uh, a buď to, to bude úplně jiný průmysl, než na jaký vlastně akcentuje Donald Trump, protože ten průmysl, o kterém vlastně mluví, tak to je průmysl, který je nekonkurenceschopný, se obáváme, jako v těch uh, amerických podmínkách, takže oni budou muset on je schopný i v českých podmínkách. Ah, ano, ano, přesně tak. Možná víc Takže než v těch amerických. Je to ano, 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 velmi pravděpodobně. Ale mm, jestli něco, tak američané budou muset jít cestou, kterou vlastně, a my o tom budeme mluvit v, tom dílech, v těch dílech o Číně, tak budou jít muset cestou high-tech průmyslu. To znamená zase kvalifik buď to kvalifikované pracovní síly, anebo robotizace automatizace. A to samozřejmě zase není od pracovních místech v průmyslu jako takové tady je to, co už jsme se na dalším grafu bavili, to znamená, pro ty, co nevidíte graf, ale posloucháte nás, tak graf z Financial Times o tom, jak rostla CPI za Trumpa a za Bidena, přičem zase americký volič z nižší střední třídy si uvědomuje cenu benzínu, která samozřejmě za Bidena to byla velká horská dráha. A cena salámu, taky velká horská dráha. Každopádně op opět se ukazuje to, o čem mluvíš, ty dané, že cena, ceny pro finálního zákazníka objektivně jsou horší za Bidena, než byly za Tampa. Je otázka, nakolik za to že Joe Biden, ale voliči mu to se číst můžou. důsledku na tom nezáleží, do jaké ne. míry, protože za, za to, že jaká byla, jaký byl cenový vývoj za Donalda Trumpa, určitě nemůže Donald Trump, takže ono vždycky politici samozřejmě si přivlastňují věci, které jim nepatří, nebo respektive na kterých vlastně nemají žádné zásluhy. Uh, stejně tak, když bude Trump mluvit o tom, že by za jeho vlády uh, ty ceny byly nižší a že by všechno bylo lepší, tak samozřejmě to je jenom fabulace, to je prostě, uh, není to absolutně věc, kterou on by mohl ze své pozice ovlivnit. Jak se dívají voliči, na data jsou ke konci srpna, jak se dívají na jednotlivé. Kandidáty. Pozitivní je, že Kamala Harris je braná lépe než Joe Biden. To je pro demokraty pozitivní, to znamená, ve chvíli, ve chvíli kdy Biden odstoupil, tak začali demokraté růst v ohledně toho, jakým voliči věří, že to může zvládnout ekonomiku. Není to nic, co by bylo spojené s tou debatou 27. června. Dlouhodobě Joe Biden v oblasti ekonomiky byl výrazně slabší než Trump. To se teď smazalo. Na druhou stranu, když se podíváme, když se podíváme na, na to, jak teď Kamala versus Trump, tak to tak dobré není. To znamená, na otázku, s kým se budu mít lépe, v průzkumu, v průzkumu který zveřejnil Financial Times, jednoznačně americký volič říká, budu se mít lépe za Trumpa. 43% lidí věří, že Trump jim pomůže, pouze 34% věří, že jim pomůže Kamala. Stejně tak, jestliže, jestliže tady je velké téma, že. Já bych to nazval obecně cizáci nám berou práci a především manifestovaní tou čínskou ekonomikou. Tak komu věřím, že zvládne držet Čínu uh, na řetězu? Opět věřím Donaldu Trumpovi víc než věřím Kamale Harris. No, v tomhle má Kamala velkou nevýhodu právě uh, protože byla viceprezidentkou, nebo je viceprezidentkou aktuální v té současné administrativě, takže to je celkem uh, logické, že ji volič vnímá jako. jako uh někoho, kdo bude pokračovat v té současné politice a zároveň je potřeba říct, že Kamala Harrisová není ekonom, je to právnička, to je potřeba říct, není to ekonomka a ekonom, téma, ekonomická témata nepatří mezi její jako oblíbená, řekl bych. Takže i, i z tohohle důvodu ona bude vnímaná určitě jako horší z hlediska perspektivy ohledně toho, že, že, minimálně, že se nebude soustředit na ta témata tolik, jako se na ně bude soustředit Donald Trump. A tady je to hezky vidět, když, když, když si zjednodušíme pohled na ty čtyři kandidáty, které máme před sebou, před sebou, tak na straně republikánů mám biznismena. Ty nám vlastně, vlastně ještě řekni, e, proč jsou tam tak strašně důležité té osoby těch viceprezidentů. E, osoby viceprezidentů jsou nám důležité nejen proto, že dotvářejí teď tu volební kampaň, ale Senát, jakožto klíčová komora kongresu, má 100 členů plus jednoho. To znamená, a ten jeden to je viceprezident. A te, tak, jak ta americká polit, politika je rozdělená a zároveň velmi vyvážená, tak v nejednom, příp v nejednom případě, ve chvíli, kdy to je 50 na 50, tak ten viceprezident rozhoduje, jak se ta legislativa posune tam nebo tam. Uh, je to velmi silná pravomoc, to znamená, do jisté míry můžeme viceprezidenta vnímat zároveň jakožto předsedu Senátu amerického kongresu. Uh, ta, to, je, to je ta síla té pozice. Vedle toho nás, to znamená, je jakoby v legislativě. Co se týče exekutivní pravomoce, je to o tom, kolik ti toho naloží prezident. Za prezidenta George Bushe, za Bushe mladšího, tak uh, uh, vice prezident Dick Cheney měl obrovské pravomoce, obrovské, nekonečné. Uh, druhým extrémem je vláda Joe Bidena a Kamala Harris, kdy Kamala Harris neměla pravomoce v podstatě vůbec žádné. nebyla vidět. Nebyla téměř vidět. Uh, ale ona se nevyváže z toho, že je viceprezidentkou ze Joe Bidena. Uh, už jsme několikrát mluvili o tom, že Joe Biden utácel peníze za covidových let. Uh, velké fiskální investice napříč spojenými státy, včetně těch klíčových swing states, tam se investuje. Uh, ale jak to tak bývá, uh, peníze investuješ a když chceš stříhat pásky, tak se všechno zpozdí. Tak nemáš, nemáš co, no bohužel těch projektů je poměrně dost, co se, co se spozdili a zase je, to, zase je to ta věc, která opravdu, jak jsme o tom mluvili, ten politický cyklus je teď převrácený a ne, nehraje to do noty to, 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 tomu současnému vedení. V podstatě víc jak 50% projektů na které současná administrativa dává peníze, tak stříhání pásek nebude. Protože jsou buď úplně zastavené, nebo spožděné. Takže na to a se plně vidím. Úplně vidím, že pokud vyhraje Donald Trump, tak. Tak, tak si to přivlastní jako své projekty. do jisté míry vidíme to uh, dneska v Polsku. Polsku se ekonomicky daří posledních 8 let, kdy vládla politická strana a spravedlnost. Hmm. A najednou, když člověk přečte Financial Times nebo ekonomist v posledních půl roce, tak člověk má pocit, že s příchodem Donalda Tuska, se najednou otevřeli v brány nebeské a polská ekonomika na startu, Tak v Americe to může být podobné. Ano, přesně tak. Je to tak. Tak máme ještě něco? Já si myslím, že jsme na konci. Doufám, že jste si náš díl o americké ekonomice a vlivu na uh, nadcházející volby užili. A příště se budeme bavit o tom, jak ti jednotliví kandidáti budou důležití pro nás, čilo, čili pro mimozemce. Mimozemce myšleno uh, pro lidi, kteří nežijeme ve Spojených státech. Ano, na to se těším. Tak děkujeme za pozornost. Na Mějte se hezky.